Mašte ve a všichni do kostela, bídní výštinci, polní síra, sonovi a govory bude na vás šít. Kajte se, proč se válíš po zemi, to už jsi tak opila? Svedni se a mazej do kostela, no tak, dělej hříšnice, už ať si právu páně, a vy taky možralové. Hněte se louvy skvrny lidstva a pěkně na kolena modlit se a zpívat chvalospěvy. Propašovat mou dceru a vzít ji na jednu z těch undergroundových, dekadentních diskotek. Diskotek! Jsem selek. Co mi sem lezeš, umouněnče? Kdybyste mi uctivě, prosím, dal trochu toho mláta. Ač pak potřebuješ mláto? Snad taky nevykrmuješ čuníka na zabíjačku. Ne, myslel jsem na kaši. Mám 11 dětí. 11 harantů má! Podívejte se na nestydu! Sám si se nadělal, jak je mám živit? Chlapenecná? Koukej, kde nechal tě saždíru! Jedeš v odsu či beničníku?
Ah!